Ahoj, děti! Na straně označené T1. Ve druhém cvičení se podíváme ještě na další interaktivní cvičení. Tak co pak to tady je? Mhm. Na co začíná to slovo? Na jaké písmeno? Dobře, a teď mi ho. Buď ukažte, anebo pokud máte po ruce tabulku se stíratelným fixem, tak to napište. To počáteční písmeno. Dobře. Slyším, vidím a taky čtu. Aktovka A. Jedeme dál. Co to je? Na co to začíná? Řekni, ukaž, anebo ji napiš. Inkoust I. motil m ubrus gde u u aha listi l Pravítko P. Pozor, je to sice sír, ale ementál E. Okurka O. Trojka T. Výborně. Tak, a ještě další cvičení. Teď bedlivě poslouchejte, teď tam nebude obrázek, a mějte připravené, ano, čtyři pastelky. Tobogán. Kolega říkal, Tobogán. Takže na co, na co začíná slovo Tobogán? a pastelku máte nahoře. Vidím. Modrou, fajn, jedeme dál. Ibis. Ibis. I. Zelená pastelka ve vašich rukou. Trojka. Trojka. T. Oranžová. Okurka. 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 O. Oranjová. Sekera. Sekera. S. Tele. Tele. T. Tramvai. <coughs> Tramvaj. T. Láhev. Láhev. L. Eskimák. Eskimák. E. Výborně. Tak to by k procvičování stačilo a už se těším na další třetí cvičení.